Brane to. Pekne. Dobre, Nikola. Nikola. Dobre. Dobre, Boba. A jeho. Linda, máš ju? Bež, bež, bež! To je ono! Však si... Minus! Pekný gól bol. Dobre, konečne Barborka.
Bobá si sa vyklonila, pekne. Dobre, Kika. Stranu, ale... Dobre, Boba! Pekne, Nikola! A ideš sama! Sama! Prosíme všechny týmy, které nám tady zůstaly, aby až hráčky vidí tak si se nachystali na vyhlášení. Děkujeme.